Čauko. Knihu Surveillance Capitalism, respektive sledovací kapitalismus, jsem vám doporučovala už xkrát od Šešany Zubov, ale ona je vážně výborná. Ona nastavuje teorii a definice toho, v jakém světě a společnosti teď žijeme. No ale Teorie je jedna věc a pak je tady praxe a to, jak se to vážně převádí do praxe. Před pár dny novináři z New York Times zveřejnili asi sedm měsíců dlouhý projekt a článek, na kterém pracovali, ohledně toho, jak nás i naše vlastní technologie, mobilní telefony a všechno sledují a hlavně, jak se to pak dá zneužít. Oni z veřejně a velice legálně dostupných uh, záznamů našich poloh a z veřejně dostupných kamerových záznamů dosledovali x desítek lidí a s nimi pak vytvořili ty příběhy. Ale dosledovali třeba i ochranku Donalda Trumpa a kde bydlí, nebo různé celebrity a potenciální skandály, nebo to, že někdo byl na pohovoru v nějaké firmě a oni to tam mohli dosledovat a měsíc na to tam skutečně pracoval. Všechno, co může mít obří dopad na náš život a co je teď naprosto bez regulace prostě jenom sbíráno a přeprodáváno libovolně třetíma stranama. Že to je děsivý? No a to je teprve jenom začátek. Já o tom ještě napíšu článek, ale dneska bych měla takové praktičtější video, protože jsem si pořídila nový mobil. No a jelikož jsem si teď pořídila nový mobil a trochu se v něm pohrabala a nastavila si některé věci tak, aby co nejvíc chránili moje data, chtěla bych s vámi sdílet tři úplně jednoduché kroky, které můžete udělat taky. Nechci z toho dělat příliš komplikovanou věc o operačních systémech a SSL šifrování. Chci, aby to skutečně mohl udělat každý a nestratil přitom uživatelskou příjemnost. Takže, první věc, když ten telefon dostanete do ruky, základ je jít do nastavení. Mám Android, ale jsem si jistá, že i uživatelé Apple mohou do mnoha věcí zasáhnout. Běžně si tam nastavujeme hlavně vyzváněcí melody nebo jestli má klávesnice vibrovat při dotyku, ale je tam toho mnohem, mnohem víc. Je důležité si opravdu projít jednu položku po druhé a přečíst si a podívat se, co dělá a jestli jste s tím v pohodě. Příklad třeba tajto NFC, které bylo automaticky zapnuté při spuštění telefonu. Tu funkci nevyužiju a nemyslím si, že je bezpečné mít automaticky zapnuté jakékoliv sdílení vašich dat, i když má jít jen o blízké telefony ale je to na vás. Nicméně nezbytné si vážně projít všechno a přesvědčit se, že něco automaticky nesosá vaši lokaci, nezapíná foťák, bez vašeho vědomí, zvolení a podobně. Je to práce, ale ne na díl jak půl hodinky či hodinku. Teď samozřejmě k tomu nejpodstatnějšímu aplikacím. Ty o vás schromažďují nejvíc dat a přeprodávají je vám, neznámým třetím stranám. Jedna věc je podívat se do informací o aplikaci. Já se teď třeba podívám do ČTK, ta žádná povolení nevyžaduje, super. Můžu se podívat do využití dat a pravidelně u aplikací mazat takzvanou cache, tedy mezipaměť té aplikace, což jsou průběžně schromažďovaná data o mojem používání. A nebo smazat data všechna, ale pozor, smaže to i případné přihlašovací údaje, což někdy chcete a někdy ne. No a pak je tady otázka těch povolení. Pojďme se podívat třeba na Facebook. Jak vidíte, já jsem žádná neudělila, ale ve výchozím nastavení Facebook chtěl všechno. Fotoaparát? Chápu, ale povolím to jen, až budu chtít nahrát fotku, že jo? Poloha? Ani omylem. Kalendář nebo kontakty? Nikdy. Takhle si můžete projít všechny aplikace, nebo se vrátit do hlavního menu a jít přímo na povolení aplikací a zkontrolovat, které aplikace co chtěli a chtějí. Mě zaujalo, že Google Play chtěl přístup k úplně všemu i tělesným senzorům, pod čímž si ani přesně neumím představit, co to je. Ale proč aplikace na stahování aplikací chtěla moje kontakty, foťák nebo SMS? Jak vidíte, polohu jsem dovolila jenom dvěma aplikacím. Mapám, co logicky bez polohy nedávají smysl. Možná budete sami překvapení, co jaká aplikace chce vědět. Jistě, jednou za čas některé z těch věcí můžu potřebovat, ale v takovém případě si dám tu práci a povolím to jenom dočasně. Chci se vyfotit přes Facebook? Fajn, povoluji fotoaparát, ale pak to zase vypnu. Každou chvíli má nějaká firma skandál s tím, co přesně dělá. Třeba uh, Windows 10 se vloudila údajná chybička, kdy vám sám ten operační systém zapnul webkameru a mohl vás potají nahrávat. Jo, jo, <laughs> chybičky. Tak jim aktivně braňte vy když společnostem se to nedaří. Druhou věc, kterou jsem udělala, je, že jsem vypnula Google Chrome, protože odinstalovat továrně nejde a místo ní si pořídila vyhledávač, který o mě neschromažďuje bez mého vědomí možná i nemožná data. DuckDuckGo. DuckDuckGo je super. Slogan je vyhledávač, který vás nesleduje. Jistě ne vždy má tak rádoby relevantní výsledky jako Google, ale to je proto, že o vás neví tolik jako Google. A hlavně tyhle informace neprodává dál. A mě teda na běžné hledání plně postačuje, zatím jsem nenarazila na jakoukoliv uživatelskou překážku. Má všechny funkce, které jsou potřeba a můžete ho nastavit jako výchozí vyhledávač i na Apple v Safari, ve Firefoxu, který je sám o sobě překvapivě bezpečný prohlížeč a volitelně prý i v Google Chrome. Jaká ironie. Poslední věc, kterou zmíním, je pořízení tzv. VPN. Já jsem si konkrétně pořídila NordVPN, protože jako jedni z mála už skoro přešli jenom na vlastní servery a mají tam teď slevu na tři roky asi 81%, ale i řešení zdarma vám udělají službu. Jako pirátka bych vám určitě měla doporučit OpenVPN. VPN je virtuální privátní síť. Nebudu vás zatěžovat technickým popisem propojení počítačových sítí, každopádně jednoduše řečeno je to způsob, jak dosáhnout připojení k internetu šifrovaně, tedy bezpečně. S VPN se vám nestane to, co zjistili v New York Times, že při běžném surfování na netu někdo zjistí vaši polohu, i kdyby je aplikace tajně sbírala. Ukáže ji totiž jinde ve světě, automaticky nebo si můžete vybrat. Někteří to samozřejmě používají i na přístup ke službám, co jsou v jejich zemích zakázány. Jasně je hezký jít na americký Netflix, ale pokud jste v Číně, Severní Koreji nebo i Rusku, nabývá pro vás VPNka zcela nového významu osobní svobody a svobody informací. A podle mě i pro nás, Evropany, by to měl být automatický krok ochrany našich dat. Tak, to jsou moje tipy v pěti minutách, jak se chránit. A o tom, proč se chránit a jak k tomu legislativně můžu přispět já jako politik, třeba příště. Díky, že to sledujete.